Pane vedoucí, jsme u vchodu do měšťanské restaurace v muzeu a vidíme, že zde jídelní lístek jsou připravené v termoboxy a vidíme, že zde i otvírací doba okénka, takže jak se to celé narodilo a co všechno si tady může ten zákazník, který přijde k obědu, dát. Nebo respektive odnes. Takže dobrý den, my jsme dneska spustili prodej obědů přes okénko. K dispozici jsme sestavili jídelní lístek na celý týden, který je k nahlédnutí na našich webových stránkách Chrudim dnes a facebookových stránkách Měšťanský restaurace muzeum. No, oběd je ve výběru dvou hlavních jídel plus jedné polévky. Máme v tom započítaný i termobox a výdejní doba je od 12. do 13. hodin. Jak se do té ceny oběda promítne ten termobox? Jak je drahý? 6 korun, ale už je započítaný v celkové ceně toho oběda. Už máme kompletní cenu za oběd, polévku, anebo kompletně za cenu menu.